Ahoj, já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A Venda zrovna se ke mně chtěl dobádat a tak trochu umřel, no. Nevadí, tak jsem ušla... Laskavě jsem mu chtěla jít naproti. Nevadí. Trošku jsme šetřili, ale nechtěli jsme to zase přehánět, protože jsme si řekli, nebo spíš Venda říkal, že kdybychom měli našetřit na těch 100 tisíc, abychom to měli skoupený za 5 sekund v podstatě, než někam doběhnete. Takže máme nějakých, řekněme, skoro 40, Venda asi už víc. Jo, já teďka tady skupuju teda celý všechny, takže já už jako za chvilku nebudu mít žádný peníze. No, já se právě vrhám na ten venek. Jo. A vypadá to, že všechny ty fence stojí 990. No tak to zase není tak hrozný, jo? Není to tak hrozný, ale je fakt hodně. No, to je právě to nejhorší, no. No, právě. Takže dělám tohleto dřív než Venda, protože on zase má jiný věci než já. Takže ať to máme nějak zkombinovaný, ať vidíme oba dva hned, co nás čeká. Nebo jak to třeba bude vypadat, jo? Nebo ano, přesně, jak to bude vypadat. Já jsem tady teďko koupil poslední celu a tam je v té poslední celé je vězeň, co má zbraně úplně totálně všechny. Okay. Má prostě a úplně jak boháč si tam leží. Má to vyhraný. Ani bych se nedívala, kdyby to tak fakt i někdy bylo. No, jestli chceš, můžeš si jít kouknout právě teďko tu celu, už mám hotovou komplet. Dokonce jsem tam zavřel i tvaroha. Okej, okay, já už tady mám teda udělaný ten venek, jenom mi tady chybí, tak jo, to taky pořídíme. Fotbalovej, vážně fotbal stal, jo dobrý, 200. Vypadá to hezky, je tady fotbal, i košíková, v případě můžete sedět. Nevypadá to špatně, ale trošku mě děsí. Hovno, pojď sem. Co je? Sem, pojď ke mně ven před ten svůj, no. To. A vlez do toho kanálu. Je tady. Řekla jsem do kanálu a on leze do popelnice. Tak to jsem nečekal. Takže tady tudy oni vlastně můžou zdrhat, že jo? Houby, kam se dostaneme to? Jakože ven se fakt dostaneš, že máš kanál vedle, no. Hustý. Jasný, nebude tady třeba ta kejvka nebo tak? Hele, nevím, těžko říct, pak se na to kouknem. Já se jdu podívat na ty tvé cely, nebo já se jdu pro prachy a pořídím si ty cely taky. Jasně. Ať nejsem pozoru, mám tady 25 tisíc opět, ale ten venek jinak vypadá moc roztomile. Jako vypadá, že fajn, že jako prostě v rámci možností to je dobrý, že máte nějakou zábavu. Jo, vypadá to dobře. Dobře, teďka koupím teda schody nahoru, jasný, co jsem si myslela. Jasný, okej. Okay. Spodní cely mám hotový, teďka jdu teda na ty horní. Kouknu se rovnou na ty tvoje, kámo, on tady má krev, on tady někoho zabil. Kde? Ukáž. V horní celé vlevo, tak tam je nůž a hlava, nebo co to je? Jo, to je fakt hlava. Ježi. No tak to je humáč. A on sedí na záchodě úplně. Jo nic, v pohodě, čus. Tak okej. Co budeme mít dál? Týpek, co tady poslouchá za zdí, kde nikdo... Jo, hele, oni si povídají. To celkem taky fikaný. Že by chtěli třeba udělat útěk? Ano, ano. Tenhle ten, a jo, ten má zbraň. Ten tady spí a má zbraň u sebe. Jeden týpek. Aha. Tady je nic. Ten tady je otevřený a má prachy. Asi řekla bych, že takový ten poslušnej týpek, který... I tenhle ten bych řekla, takový ten, co... donáší třeba na ostatní a prostě je takový ten pán tam, protože spolupracuje s tou policií. Taky ten zmetek, no. No, přesně, taky ty krysy, když to tak řeknu. Okej, takže já celou mám hotovou taky a vrhnu se na ten zadek, kde si dělal ty zbraně. Dobře. Jo, ono je tady i něco nahoře. Tady je dokonce jasný, tady máme taky fence, jo, okay, tak za 150, tak to zase není tak hrozný. Tady taky dokoupíme, ať máme krásný zadek za sebou. A ty jsi dělal ty zbraně kde, když tě, kde se můžu zeptat? Vedle, viď, ještě. Tam v té malý budce, no. Myslím si, že ty jsi si taky koupila už předtím. V jaký malý budce? No, počkej, já tam jdu za tebou. Kde jsi teďko? Tady u, no tady. Tamhle v dálce vzadu ta budka, jak je tamhle. Jo, a to je ono. Jo, tam. Tak se jdem na to vrhnout. Tady dokoupím asi tohleto.
Ježišmarja, kam to zase vede, bože. Budku teda doděláme, doufám, že to nebude nějak extra drahý všechno, že bych ji chtěla vrznout na jednou, což... Já bych řekl nějakých 20 litrů minimálně. Se mi nepovedlo, takže si jdu pro prachy. Nevadí, ale zatím to vypadá hustě. Ale teda prachu jako šlupek. Tyjo, víš, co by mě strašně zajímalo? No. Jestli by někdo uměl dokázat, nebo když někdo něco takového staví, tak jestli přesně ví, kolik stojí přesně celý ten tycoon, co si tam jako koupíš ty věci. No. Víš, jako nějaký ty ploty a tak, a kdyby si všechny úplně sečetl, tak kolik do toho tycoonu musíš dát. Nějaký statistiky, viď? Jo, abys ho jakože dostavil úplně jako do konce. Máky, nakonec jsem se rozhodl, že teda koupím teda všechny těch ten fence za 990. Ano. Já to normálně tady všechno skupu teď koupit komplet. No jasný, tak stejně bys to musel koupit. Jako musel, no ale to je hrozný, prostě všechno za 990. To je hrozný. I tak já tu budku už mám teda pořízenou. Aha. Pořízenou se to, je hustý, jak tam jsou i ty dveře udělaný. Že vlastně nikdo jiný si to nemůže jakoby pořídit. Aha. A jako, když se tak vezme, tak tady máme taky nějaký stěny. A já asi pomalu začnu šetřit buď na tu kejvku. Já taky. Což stojí hodně. A ono jako máme ještě věci tady před náma jsou. Nějaký místnosti tady. Nějaká místnost. Toho ještě bude, to je já strašný. Já jsem že tady to bude celý pak oplocený a budeš pak kupovat ještě každý plot zvlášť celého toho areálu. Ne, to ne, to je v pohodě. Hele, kde seš teďko? Beru si prachy. Je takhle, tak pojď dopředu, úplně totálně. Ano. No. A koukej se, já už tady jsem začal stavit i ty stěny, vidíš to? A vlastně jedna tady ta stěna stojí 10 litrů, takže já už jsem ji koupil i tamhle, teda už na té druhé straně, jo? Takže ty vlogo. To stojí takhle velký to je, takže jako, když to koupíš jednu, tak to máš jako celou stranu. No, tak aspoň, že tak. Ale právě. I tak to je jako masakr 10 000, Maki, no. Pojď sem. Co? Čuč. Já to vím. Druhý patro helikoptéra. Za 10, jo. To asi nebudem kupovat, k čemu nám to bude. Nevím. Já chci koupit tu kejvku, mám 18 000, sice tam asi nic nekoupím skoro, protože kejvka stojí 14, jo. Ale chci to vidět. To je teleport do kejvky. Aha. A co? Takže tam možná budeš mít nějaký nový dropry? Já nevím, tady máš cash collection, ale nevím, jak to mám jako udělat. Conveyor. Ale já už mám taky 14 000, tak já tam jdu. Ty, Vogo, tady něco děláš? Já tam nejdu. Tady budeme mít asi vězni, kteří jako pracují. Nevím za kolik, jo, tady ti to možná ukazuje, wow. Kolik co stojí. Okej. Počkej, co se tady teda děje? Já nevím. Upřímně nevím. Počkej, ty si koupíš no jasně, no takže nový to, nová možnost, jak vydělávat peníze. No, jo. To je dobře. Máš tam jakoby konvejer, ve kterým ty ten posuvný pás, že jo, na co ti padají ty prachy. Jasný. No tak to bude ještě vtipný. Takže dekorace, aspoň miner. Budeš mít nový prachy. Oh, typci už mi tady minujou. Jo. Jo. A oni tam jenom jako u toho stojí, že jo. No ale vydělává ti to prachy už, ne? Já nevím. Dropper za 5. Za 5, ale bohužel je blbý, že ty si to tady nemůžeš vyzvedávat ty prachy, ale musíš furt chodit nahoru. No, to mi přijde taky na hlavu teda. Což je, jo, vydělávají se tady prachy, nevím, asi z diamantů tady třeba, jo, nebo nevím. Tak jako zase fajn, že máš jako další místo, kde můžete jako brát prachy. Počkej, já se nemůžu to teleportovat. Brát nebo prát? Já se nemůžu teleportovat. Oho, já už koupil ten konver taky. Jo, dropper za 5. Já se nemůžu ale teleportovat. Tak dej má reset charakter. Mám 18 000.
A jdu teda zpátky do té kejvky, doufám, že se teďka teleportnuju i zpátky, ale jdeme tam pořídit další dropper, protože já chci víc prachu. OK. Jo, mně to tam nejde ani portovat jako normálně. Tak to je trošku divný. Takže já jsem asi v řiti, já to tady teda dokupím nějak tady nahoře, na ten spodek teda už kupuju ty volsy. Na ten spodek se očividně jako nepodíváme víc, protože pokud mi to tam nejde teleportovat, tak asi smůla. Nebo zkus se teleportnout do mojí kejvky. Jestli to neudělá třeba něco, že by se ti to nějak jako resetovalo nebo cokoliv, víš? Já tam u tebe ani nemám vidět to, že se tam můžeš teleportovat. Jo, mám. Já si říkám, že to ještě tam nemáš. Hele jo, k tobě můžu a můžu tady i kupovat. Tak dobrý. Jak jakože můžeš i kupovat? Počkej, nemůžu. Ty máš vlastně modrý, já mám červený. No, tak u mě to nejde. Tak jdem zpátky, tak uvidíme, jestli to teďka půjde, když já se teleportnu k sobě. Očekávání a... bohužel, mám to asi nějaký buglý. Ne. A nechci to bohužel radši riskovat, jako, že bychom se odhlásili, nebo jakože znova připojili na tuhletu minihru, trošku se bojím, aby jsme to tam vůbec měli daný. Nebo já, respektive, že já se tady s tím jako zpromotím nějaký slovo, který není sprostý, piplám a nedou by to tam nebylo a musela bych to dělat od začátku, což se mi jako nechce. Takže já to tady hezky dodělám tady na začátku všechno, nebo na začátku tady všechno nahoře a bohužel spodek si neukážem, co se dá dělat. Maximálně můžem u mě, jakoby, že já bych to tam nějak zkusil skoupit. Jo, nebo. Tak ty vůbec už nekupuj nahoře, já kupuji jenom dole. Dobře. A zkusíme to takhle udělat. Já jdu teda dopořídit tady tyhle ty věci, ty vepředu, tady na straně už mám teda všechno. A teda chybí mi teda respektive fakt tady všechno vepředu. Zkusím to pak ještě jednou se dostat, ježišmarja, to jsem nečekala, že to bude nějaký tohle obří. Ježišmarja, co to tady zase stavím? Tady má staví zase něco obřího, Vendo. Ježišmarja, ne. Jak jídelnu nebo něco takového. Jo, to tam je něco, že dinner, jo, to máš ještě jídelnu. Budíš? Ale to už je evidentně úplně kompletně všechno, protože pak už máš ty stěny přesně tady takhle k tomu místu, že jo? Jenom jak tady budeme asi ještě potom stavět jako parkoviště, ježišmarja. No, to budu stavět já, ne ty. Dostavíme to a už to chci mít trošku jako za sebou, protože já bych chtěla dělat ten spodek a ten mi prostě nejde. A mrzí mě. Mám skoro 40 tisíc a doufám, že už to dokoupím. Stále jsem zkusila, jestli se do té kejvky nedostanu, tak stále to prostě nejede, takže smula. Já si tady dělám tuhletu naší krásnou jídelnu a tohle vypadá fakt hnusně. To bych asi nejedla. Přece jenom vem to takhle, je to jídlo pro vězně. No dobře, tak to máš jako jídelní škola ve škole, ale no. Některý někde vařejí dobře, jo? Nebudem říkat, že všude vařejí špatně, někde vařejí dobře. Můžu tady mít skin, nebo respektive rondon a kalhoty krásně v bílém. Úplně nesnáším bílý rondony, protože si je hned zaserete. No. Takže krásnou jídelnu mám hotovou, ještě tady něco si teda dám, jasný, vězně tady mám dokonce, takže tady takový na samotce trošku nevadí, jdu dokoupit teda tady ještě něco, ježiš, další cesta, o můj bože, se 2000, ježišmarja, parkoviště, o můj bože. Jsem říkal, já bych na to už vykašlal na parkoviště, to je taková jako zbytečná věc, mě přijde. No dobře, hele, představíme si tady, že fence se opět kupují za skoro 2000, tak na to úplně v kašlu, navíc já si už nevydělávám prachy, když se to tak vezme. Takže budeme mít tady všude hezky to zaoplocený, budou tady různý auta, bych řekla, že tam pak i koupíme a vidím tady, že možná tady budou pak takový ty věci, co jako... Než vyjdete do té věznice obecně, tak jakože tam máte to, že vás jako zkontroluje, jestli náhodou něco nemáte, nepašujete a takhle. Takže to je tady na začátku. To kupovat nebudem. Já bych se určitě šla kouknout Vendovi dolů do té jeskyně, kterou bohužel já nemůžu vidět. Tak aspoň... dobrý, u něj. Trošku jsme říkali, že tady to vypadá, jak kdybychom je tady, jak kdybychom je zakládali nebo tvořili otrokářství.
Takhle prostě vždycky k ním ze zadu musíš přijít, takhle namířit na ně tu zbraň a kámo, dělej, pracuj, a když nechce pracovat, tak. Dobře. Pracuj! Okay. Dobře, tak aspoň vždycky pracujou. O, tady máš spíš jako samý upgrade, co tak koukám, že? To jsou ty droppery. Tady jsou droppery, jasný. Hustý. Právě, a z nich a to takhle dá, no. A mě zajímalo, kam padají, do lávy. Mně přijde, že to je nějaká, jak to takhle vypadá odsud, jak to vypadá jako, no, řeka z něčeho, víš co, jo. No, nebudu zprostej, a tady jsou celý zase. Jasný. Tak to budou asi pro takový ty týpky, co jsou, jak to říct? 24-7 tam? Jo, přesně 24-7, prostě udělali asi hodně něco špatného a jsou tady dole. Nevidějí světlo, nevidějí nic, nedostávají najíst, budou žrát šutry. No nic. Já jsem jako kuchař, jak se ti líbím. Počkej, kde seš? Já jsem venku. Aha, no já jsem ještě kejvce. Aha, já šel ještě pro peníze, pro 20 tisíc. Tady, ale jsem kuchař. Kuchař kuchtíku. Bože. Pro 20 tisíc, tak vendo, ne, nic nekupuji, pojď sem. Pojď koupit tu helikoptéru. Jo. To je poslední věc, kterou koupíme, nebo respektive co koupí Venda. A bude nás zajímat, jestli v ní se dá lítat. O! Počkej, další ostrov? Maky. Tady je další ostrov. To si děláte. To je mega velký. Nechci mega. Říkat, ale Maky, nabízím ti jednu věc. Pokud se odpojíš a připojíš znova a budeš tady mít ty věci, jako že můžeš pokračovat, tak natočíme třetí díl. Okej. Okay. Dobře. Mám to jít zkusit, nebo to zkusím až pak? Jak chceš, klidně teď to zkus ještě. Ne. Já to nechám, pokud to půjde, a tak bude třetí díl. Pokud to nepůjde, tak třetí díl už v životě nebude a budete si to muset zahrát sami. I když tady je na jednu stranu napsáno no. Dole, že Tycoon saves every 60 seconds. Je další, tím pádem by to tady asi teoreticky mělo být, tím pádem možná bude třetí díl. Tady z tohoto krásného islandu a třeba možná mi půjde i ta kejvka, což je malá pravděpodobnost, ale možnost tam je. Já to tady ukončím, už je toho fakt hodně, já dneska už žádný Tycoon nechci vidět. Chtěla jsem točit ještě sama Tycoon, už nebudu točit, ne. Takže asi tak, jsem krásný kuchtík, Venda tady se samopalem a máme krásné hory za sebou. Krásná vyhlídka. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.